Dobrý den, dámy a pánové, začíná další díl podcastu Slovo má. Díky, že se koukáte nebo že nás posloucháte a mým dnešním hostem je Jan Pinta. Honzo, dobrý den. Dobrý den, Petře, zdravím vás. Honzo, tím, že vy se dlouhou dobu pohybujete ve finančním sektoru, tak se budeme bavit primárně o něm a o tom, jakým způsobem třeba jednak pracujete vy, ale zároveň taky o tom, jak se třeba aktuální situace podepisuje na tom celkovém jako podnikatelském prostředí. Úplně první věc, když bych se vás zeptal, co třeba teď aktuálně je na těch financích zajímavého pro vás? Ten trh se mění, jak to vnímáte? Tak pro mě je zajímavý sledovat reakce poradců a klientů na tu samotnou situaci. Takže když se dneska podívám na to, kteří poradci jsou úspěšní a kteří vlastně fungují, tak jsou to ty, kteří se dokázali přizpůsobit. To znamená, pokud někdo dokázal přejít na online a měl k tomu nástroje a měl k tomu správnou firmu a zázemí a podporu i nadřízených nebo vedení firmy, tak se s tím popravil velice dobře. Myslím si, že na něj to bude mít pozitivní dopad, protože v tuhle tu chvíli naváže daleko víc nových kontaktů, nových klientů a dostane se tam, kde by se vůbec nikdy nedostal, kdyby nezašla ta situace. Takže na tyhle ty poradce to bude mít velmi pozitivní dopad. Pak tady je druhá skupina poradců a to jsou ty poradci, kteří se nepřizpůsobili situaci. Je to obecně to Darwinovo pravidlo, že vy nevyhrajete nejsilnější, ale ten nejpřizpůsobivější. A já tohle to ctím, myslím si, že to stejně funguje i ve financích jako v dnešní době, kde ty změny jsou extrémně rychlé. Takže ty lidi, kteří se nepřizpůsobili a jsou stále nastaveny na to, že by prodávali stavební spoření a nějaký produkty, které a berou to jako hlavní stěžejní produkt, tak si myslím, že ty to bude stát spoustu úsilí, aby vůbec zvládli a přežili tuhle tu situaci, o který nikdo neví, jak dlouho bude trvat. Dá se říct, že nějaký produkt tuhle tu chvíli v tom finančním sektoru je mrtvý? Tak jsou to ty produkty, nebo ono to nebude spjato přímo s produkty, jsou mrtvé hypotéky, částečně. Je to z toho důvodu, že klienti očekávají snížení úrokových sazeb, protože dneska banky na mezibankovním trhu mezi sebou obchodují peníze velice levně, jako jsme měli nejnižší úrokové sazby, takže teoreticky by ta úroková sazba, kdyby si banky snížily marže, mohla být k tím 1,6, 1,7, to, co už tady jednou bylo. Ty banky to zatím neudělaly, zatím držejí vlastně ty své sazby kolem 2-2,2% a klienti očekávají to, protože oni vidí, za kolik nakupují banky své peníze, takže očekávají to, že by ty sazby měly spadnout. Z toho důvodu oni teďko nekupují. Druhá věc je to, že já jsem z Prahy, takže v Praze vlastně odešlo spousta lidí a úplně skončil biznis Airbnb, což přineslo na trh spoustu volných nových bytů. Jo, když jste se dřív podíval, tak bylo na jednom kilometru kolem 300 bytů v Praze. Dneska jich tam máte zhruba 1500-1800. Takže tohle to je problém a klienti čekají, že se zlevní i byty. Takže čekají na levnější úroky, čekají na levnější byty. Z toho důvodu si myslím, že tento segment to zasáhlo úplně nejvíc. Když to vám pozitivně, to, co to nezasáhlo, tak určitě pojištění, to pojede pořád. Lidi se vlastně daleko víc bojí, takže se začínají pojišťovat. Já už jsem tohle zažil jednou v roce 2007, jsem si myslel, že to bude extrémní krize. A paradoxně jsem dělal v makléřské společnosti Respekt a paradoxně tam byly podnikatelské rizika, tak firmy se začínaly daleko víc pojišťovat. Začaly vnímat to riziko, které přichází a chtěli se na to připravit. Tím, že vy jste třeba i nějakým způsobem si prožil i tu předchozí krizi, tak jak vás to, nechci říct, jako zocelilo, jo, ale jak to třeba používáte tu zkušenost z těch předchozích let krizových do toho, co třeba teď očekáváte, že přijde? Je to extrémně důležité si to prožít. Ono, ta nabitá zkušenost nebo vyčtená není taková, jako když si ji prožijete. Takže já jsem si ji prožil dvěma způsoby. První byl to, že jsem měl zainvestovaný vlastní peníze. Tehdy. Takže jsem si investoval asi od 17 let a v té době už jsem nějakou dobu investoval, takže jsem přišel o nějaké peníze, takže tuto tu zkušenost mám extrémně dobrou, protože jsem sám věděl a sám jsem viděl, jak jsem se choval k vlastním penězům. Chováte se iracionálně, emočně, stejně s davem. V té době jsem nebyl vyspělý, byl jsem relativně mladý člověk a choval jsem se jinak, než se chovám dneska k tím penězům. To znamená, dokážu si představit, jak se cítí klient, který zažívá poprvé tuto krizi. Vím, jak s ním mám pracovat a dokážu mu s tou psychologií, která je daleko pro klienta složitější, než by byla, než je pro mě v tuhle chvíli, když už tu zkušenost samotnou mám. Takže já jim se snažím ukázat to, že jsem si tím taky prošel a vlastně před tou krizí, já se ještě posunu kousek zpátky, než to začalo, tak já už od prvních schůzek připravuju klienty na to, jak trh funguje. Dřív mě na to nikdo nepřipravoval. Já jsem se vlastně k trhu a k investování přišel sám, takže jsem sám si investoval, sám jsem se nějak choval a sám jsem sebe pozoroval, jak chovám se.
No a postupem času jsem se naučil hospodařit s penězi, přišel jsem o dost peněz a to byla nejlepší zkušenost, kterou jsem měl. Ono se říká, že dobrá škola stojí nějaký prachy, takže já jsem ji zaplatil. A dneska už vím, že klienta připravený... Škola života je drahá, teda mimochodem. Ano, že jo? Ano, je drahá, ale myslím si, že stojí za to. Jo, to je do čeho jiného investovat, než do sebe sama. Jo, takže já to beru tak, že klienti můžou dneska nabírat své zkušenosti, nemusí si to ani sami zažít, ještě předtím, než ta situace nastane. Takže já jsem si připravoval klienty tak, aby v tuhletu chvíli už počítali s tím, že když přijde nějaký pokles a už je na to připravu 2-3 roky, takže se bude dokupovat. Takže já dneska to mám nastaveno tak, že ty klienti nepanikaří, jenom mi volají, jestli mají něco dělat. A já říkám, budeme, ale ještě není to úplné dno, takže budeme dokupovat. Mm-hmm. Takže oni, já mám s dost klienty připravenou hotovost a mám tam nemalý peníze připravený na to, který se budou investovat. Některý už jsem investoval nějakou část, takže některý tranže u sebe jsem nakupoval po týdnech, když to propadalo a podobně to dělám s klienty a některý nás ještě čekají. Vy říkáte, pardon, že ještě nepřišlo úplný dno. Co to znamená? To znamená, že nás za mě, to nikdo neví, nikdo tu křišťálovou kouli nemá, ale co se bavím s kolegy a s lidmi, jako je třeba Petr Šimčák a ty, co v tom, jako, ty, co tomu rozumí, jsou to podle mě ty nejchytřejší lidi, kteří tady jsou na investice v Čechách, tak ty to vnímají podobně. Já s tím, že jsem vyrůstal v bance, nebo jsem tam strávil velkou část života a stal jsem se tenkrát ambasadorem bankovním, tak jsem se měl možnost potkat s těmito lidmi. A vlastně doteďka jsme kamarádi, vídáme se na různých akcích a občas si voláme s lidmi, kteří dělají v Amundi, v Pioneeru, v bývalém a bavíme se o tom, jaká je situace, to, co by mohlo nastat. A ten scénář byl v mnoha krizích, když to vemu zpětně od toho roku 1929 až po ty krize, které byly v průběhu, tak bylo dostkrát obdobný. Nevím, jestli to bude teď stejné, ale bylo to první propad, pak to začalo růst a pak byl druhý propad. Ono to přijde s tím, že dostaví se hospodářské výsledky. Mm-hmm. Jo, to znamená, že dneska nevíte, jak hospodaří Boeing nebo kolik dal za pronájem letiště, letadel a kontrol, kterými nalítá. Akcie se propadne nějakou, na nějakou hodnotu, ale výsledky přijdou až časem. Takže dneska vlastně, když já to vím na sebe, tak já mám nakoupeny některé akcie i české a máte tam Filipa Morise, který třeba odložil valnou hromadu. Přišel mi domů dopis, že odkládají valnou hromadu a nevědí, jaké budou výsledky. Já jsem to kupoval s tím, že teď má být v dubnu výplata dividendy, tak jsem to říkal, koupím si akci Filipa Morise, bude tam výplata dividendy a ještě to tím, že to pokleslo, tak na tom vydělám dvojnásobně. Už se mi to povedlo historii takhle. A výsledku valná hromada se odložila, že nikdo neví, jaké ty výsledky budou a ani oni. A z toho důvodu já to chápu, jakože to je to odložení, ale myslím si, že tam po těch výsledcích teprve zjistíme, jaké to mělo dopady. Protože pokud začnou chybět peníze v ekonomice, pokud některý z těch článků, my jsme se bavili vlastně o, ještě předtím, než jsme dneska začali, jsme se bavili o tom, když máme automobilku a máme tam 20 výrobních firm a jedna z nich nebude moc fungovat, tak to zastaví celý ten řetězec. Ano. A tohle to, když nastane, tak ty výsledky se dostaví časem. A vemte si jedna firma, která tam bude, a když nevyrobí ten svůj výrobek, ten prvek, který potřebuje, tak nějaké další bude nějakou dobu trvat, než do toho najede, než se začne než dojde k tomu výzkumu, než je tam dodá ve správné kvalitě. A to si myslím, že tu ekonomiku zbrzdí. Nahradí se vlastně některý pracovníci stroji, to bude taky nějakou dobu trvat a pak přijdou nějaké výsledky. Mhm. Přijdou změny. A budou muset přijít i investice s tím, protože se bude muset investovat do nových technologií. Vy říkáte, že ty výsledky nebudou dobrý. Co přijdou? Budou dobrý pro někoho, budou dobrý pro lidi jako jste vy. Myslím si, že v mediálním světě, že tady můžou být velmi dobrý. Mám kamarády, kteří jsou ajťáci a ty, co jsou to lidi, kteří vlastně pomáhají programovat nebo prodávají online programy, přenosy, tak pro tyhle ty lidi to může být extrémně dobrý. Jsou tady lidi, kteří mám kamarády, kteří programují aplikace na komunikaci. Takže ty taky na tom vydělávají, jejich firmy rostou jako stovkami procent na tom. Takže pro nikoho to bude dobré, ale budou výrobní závody, pro které to bude špatné. Myslím si, že na tyhle ty to dopadne a dopadne to i na populaci, protože u nás je pořád spousta lidí, kteří si nevytváří rezervy v poradenství a když nemají rezervy, tak se budou chovat iracionálně. Já nevím, jestli jsme to neřešili nikdy v minulosti, ale lidé, kteří jsou ve stresu, tak jim vlastně klesá IQ, je to vlastně změřeno. Tohleto. Jo, probíhal nějaký jako dlouhosáhlý výzkum v Indii a bylo to vlastně u lidí, že se čekalo rok a sledovalo se, když jim nepřijde úroda, když jim vlastně odumře to, co tam zasadili, tak vlastně s blížícím se časem té úrody, která nebude, tak se mění jejich rozhodování, klesá jejich IQ a tím pádem oni se chovají ještě víc iracionálnějci, než by standardně bylo. Čím vyšší stres, tím nižší IQ, jinými slovy. Ano, tak to je v čase. To znamená, že tyhle ty lidi se začnou chovat ještě víc jinak, než by se chovali a na tyhle ty to bude mít ještě horší dopad. To znamená, začnou si půjčovat peníze, jestli jim někdo půjčí, začnou se více zadlužovat, začne tady být ještě více exekucí, už dneska toho máme jako hodně v Čechách. A
to teprve bude ten dopad na nesplácení úvěru, tím pádem se zlevní nemovitosti, dostanou se na trh, tím pádem nebudou vycházet odhady těch nových nemovitostí a celkově to může mít velký dopad na ekonomiku. Když se bavíme o předchozí krizi, zase opět, když to nějak jako srovnáme, tak dá se vůbec teď nějak jako předpovědět, zase už jsme to tady tak trochu jako naznačili, ale dá se předpovědět, kdo teda vlastně na tom bude nejhůř? Teď aktuálně. Vždycky na tom budou nejhůř ty nejchudší. To znamená, že... Ať už ta krize zasáhne jakýkoliv sektor, řekněme, jako tou nejtvrdší ranu. Teď je to třeba gastro. Když to vemu, tak ano. Včera jsem měl vlastně jednu schůzku s kamarády, kteří mají tady hospody na Praze 1 a mají nějaké kluby. A je to o tom, že zasáhne to více ty nepřipravené, ty neschopné adaptovat se té situaci. To znamená, já jsem se s nimi bavil s lidmi, kteří tady mají staré hotely, kteří jsou, ty hotely tady mají 50-100 letou historii a teď přišli se super nápadem toho, že otevřou okýnko a když tam standardně měli jídlo za 300 korun, takže budou teď vydávat z okýnka. Jen tam projde 5 lidí denně jo, v těch ulicích. A myslí si, že vymysleli business plán. To za mě není business plán a nemůže to fungovat. Ani se nespočetli, kolik budou stát kuchaři a kolik to vynese peněz. Jo, oni si myslí, že to nějak oživí, protože to nikde viděli, že to někdo dělá, ale to nefunguje. Ale jsou lidé, kteří se k tomu postavili tak, že buď ten klub zavřou, ten, co mají, a začnou přesunout tu svoji aktivitu někam ven, kde lidé budou moc být. To znamená, může to být třeba náplavka, může to být nějaký něco, jako bylo manifesto tady na Florence. A tady ty lidi se budou scházet, budou chtít trávit víc času venku. A pokud to ty zakladatelé těch hospod takto udělají, to znamená, pustí ty své pronájmy, prodají za něco to, co jim tam mělo, a se začnou tvořit nový biznis, tak na ty to dopad mít nebude. Na ty, co se nepřizpůsobí a budou si myslet, že to přečkají a budou dotovat statisícemi ten provoz, protože tady nájmy jsou statisícové prostě v jednotlivých hotelích, možná i milionové, a budou to dotovat po nějakou dobu a myslet si to, že se to jako otočí a za to bude nahoru, tak. Za prvý tu ztrátu musíte odepsat, to tam je. Mm-hmm. A pokud to máte 100 tisícima, tak se dopočítá, že to je spousta milionů. A každý milion je v tomhle tom znát. Dneska se nechce předávat nikde. A tohleto, na tyhle ty lidi to bude mít maximální dopad. Mm-hmm. Takže na ty, co se nedokážou přizpůsobit. Jak mám přemýšlet, abych se dokázal přizpůsobit? Podívat se na to, co vám vyděláte skvělý obor, takže v tomhle tom se to dá velmi dobře. Dneska lidi sedí doma, že co můžou dělat, můžou koukat na televizi, můžou koukat na YouTube, můžou být v onlineu. Takže můžete vytvářet svůj projekt. Vlastně dneska tady sedíme a spousta lidí sedí doma a říká, že se nedá nic dělat. My tady sedíme a něco vytváříme. Vytváříme nějakou hodnotu, něco, co by mělo nikomu něco přidat. Jo, není to tak, aby jsme se tady jen tak pláceli, ale aby jsme ukázali návod na to, že se dá dělat. Ukázat tu proaktivitu, něco vytvořit a někoho by to mělo na výsledku obohatit, něco mu to přinést, vnuknout mu to nějakou myšlenku, která ho posune v životě. A tohleto si myslím, že je zásadní. Přemýšlet o tom, dát si neustále si klást otázku, proč a jak. Jak já funguju, nezastavit se, nebýt líný v životě. Jo, ta lenost, ta nás brzdí extrémně. Já si myslím, že jsme schopní hrozně moc věcí. Řeknu vám krásný příklad, byl jsem si promotorku. A byl jsem tam se svým kamarádem, přemýšlel jsem dlouho, koho tam vezmu. A byl jsem tam s kamarádem, který byste viděl, tak řeknete, že jsem blázen, takový člověk tam se mnou jako nemůže jet. On je takový mladší kluk o 4 roky než já, ale má jednu ruku. On přišel o ruku tím, že naboural na motorce a měl půjčenou motorku, silnou, neměl na ní papíry a ještě naboural paně, zůstal v tom autě a hasiči ho museli jako vystřihat z toho auta samotného. A já jsem říkal, pojedu s ním, protože on je ten člověk, který umí perfektně překonávat jakýkoliv překážky. To je člověk, který minulý rok strávil asi 2,5 měsíce v zahraničí. Z toho byl měsíc na Sahaře a jezdil tam motocross na svý krosce. S jednou rukou, v podstatě nemá tu ruku. Jo. A má pravou teda, v podstatě. Ano. A zbytek času strávil někde v Maroku, v jiných zemích a je 8. v republice v endurech. Jezdí i na čtyřkolkách, jezdí na silničních motorkách. A já, když jsem vzal sebou vlastně k těm lidem, kteří prodávali tu motorku, protože se v tom jako nevyznám na 100%, tak nejdřív ta paní říkala, že si myslela, že mu je zima, jak takhle měl ty ruce jako u sebe, ona si nevšimla to, že neměl tu ruku, protože měl uvázanou. Ale to je člověk, který řekne, já tady budu jezdit a já se posunu na příští rok v tom motokrosu a chci strávit další 2 měsíce a každý rok jezdí a ukazuje mi, že spousta lidí by to vzdalo a řekl by, že to nejde dělat. S jednou rukou nemůžete jezdit přece na motorce, to je nesmysl. A on jezdí každý den. On je tak extrémní, že on mi volal a dneska mi psal s tím, že už má pro mě koupený řetěz, protože říkal, že by bylo dobrý udělat řetěz. A já říkám, jestli mi s tím pomůže. On říká, já to udělám v pohodě. On mám jednou rukou mění řetěz. Já jsem k němu přijel na barák a on si přibíjí, podbíjí prkna, protože stavil barák na střeše.
a má v puse hřebík a tlučete tam levou rukou kladivem. A udělá to. Tohle je ta schopnost adaptace, o který se bavíme. Ano, to je prostě umět se přizpůsobit situaci, nevzdá to nikdy. Protože jeho to extrémně posílilo. On je svým způsobem blázen v tom, jak funguje, ale má přístup k životu takovej, že zažije ten život tak hezký, tak krásný, tak zajímavý, jako 99% lidí ne. On prostě nepoznají to, co on. Jak se ta schopnost adaptovat se projevuje ve financích? Dneska, když to vemu jednoduše, tak jsou to ty lidé, kteří jsou schopní přejít plně na online. To znamená, já dělám třeba takzvané analýzy s klienty, to znamená, zjišťuji jejich stav a ukazuji, jak pracovat dlouhodobě s financemi. A vytvořil jsem na to nějaké desky, ve firmě jsme udělali velmi krásný manuál na to, jak se má ptát poradce, jak máme pracovat s běžnými účty, se spořícími, jak máme celkově pracovat s financemi, ale nemáme online verzi tohohle. Mm-hmm. A je to extrémní problém pro některé poradce, protože vlastně nejde to dělat, protože se mi to naučil dělat jenom na tom papíře. Jo, to byl, teď, já jsem to naučil dělat na papíře, protože v té době nebylo potřeba to onlineu. A já jsem přišel s tím, že já si připojím dneska dvě zařízení, připojím si počítač, kde mám vlastně online rozhovor s klienty a připojím si ještě tablet, kde jsem schopný nejenom s nimi udělat tu analýzu a vyplnit si ji online, což si myslím, že je úplně v pohodě, bylo by to stejný. Za mě mi to přišlo normální, prostě jsem si vzal ten papír a jenom ho mám na obraze toho klienta a vypisuju si to. Je to úplně v pohodě pro mě, ale pro některé klient, pro některé poradce je to nepřekonatelné. Takže oni tohle to nezvládnou a já jsem to ještě posunul o kousek dál, že si vezmu tablet a ještě jim do toho kreslím, jako do toho, co jim píšu a ještě jim to ukazuju na obrazovce těm klientům, což už je jako vyšší level, to ani po nikom nechci. Ale někteří poradci vám řeknou, že to nejde. A primárně se zastaví, je to o tom, že jednou, když jsem absolvoval NLP, neurolingvistické programování, tak mi tam jeden coach řekl jednu zajímavou věc. Když budeš hledat řešení, tak se nespokoj s prvním ani s druhým. Najdi jich aspoň 7 těch řešení. A na začátku to bylo hrozně těžký. Protože já si pamatuju, že jsem tam přišel, tak první 2 měsíce byly hrozný. Já jsem měl úplně rozloženou hlavu a ten hrad, který jste stavil 10 let, nebo možná ještě díl, tak jste musel celý rozbořit, protože jste zjistil, že na špatných základech. A já jsem hrozně přemýšlel a bylo to jako náročný, podle mě jeden z nejnáročnějších 3 měsíců sama ze sebou, že nikdo po mně nic nechtěl, ale já jsem chtěl změnit své myšlení. A to s tím souvisí toho, s tou přizpůsobivostí umět najít aspoň 7 řešení a umět si z nich vybrat ty nejlepší. Protože když to zkusím jedno a ono nevyjde, tak jsem to vzdal a nikam dál to neposunu. Pokud najdu jich 7, vyberu si 2 nejlepší, tak je zkusím, když nejdu, tak mi tam zbývají pořád dalších 5. Je to v pohodě. Jinými slovy, je to čistě jenom o tom se nějak teda jako přizpůsobit, ale že ty změny vlastně ani nemusí být moc velký a stejně třeba s tím lidi můžou mít problém. To je možná ta selekce, která se tady teď odehrává. Ano, ono je to asi dobře. Ono to vyselektuje ty silné kusy a já si myslím, že tady zůstane, pokud se bavíme o poradenství, tak tady zůstanou ty lidi, kteří jsou schopní. A je to dobře, protože já si myslím, že by tady měli být schopní poradci, protože ten trh si to zaslouží, už je na to čas. Ty špatný léta už tady byly, už jsme si to doufali. Špatný poradenský léta, myslíte? Ano, špatný poradenský léta, už jsme si to snad vybrali v tomhletom. Takže já chci, aby tady byli poradci tohoto typu, aby tady zůstali ty nejsilnější. Aby tady zůstali ty, kteří se dokážou krásně starat o klienty, kteří jim opravdu přijdou pro radu, ne to vyřešit lepší úrokovou sazbu. To za mě není poradenství. Jo, to můžete udělat v porovnávači. Ale ukázat jim logiku, jak pracovat s penězi. Jo, to je to, co já učím. Ke mně se dostávají skvělí klienti. Skvělý. Jako opravdu dneska jsem měl, zítra mám jako krásný klienty. A to jsou lidi, kteří mají příjmy 150, 200 tisíc, jsou ředitelé různých elektráren. A to je třeba dnešní příklad. Já jsem vlastně s ním měl schůzku s tím klientem a už to byla můj výstup pro něj. Jo, takže dneska jsem to absolvoval, povídali jsme se o tom, to, co jsem jim vymyslel, jak by se měli chovat k financím. Oni si chtěli původně, si chtěli koupit byt jeden, tak jsem jim vysvětlil, jak finance fungují a koupili jsme rovnou 2 ty byty. A tady v Praze. A ty lidi jsou z Havířova. A dneska ta schůzka probíhala a jsou to lidé, kteří už mají třeba v portfoliu několik bytů další. A dokoupili jsme to a ukazujeme, jak pracovat i s těmi ostatními aktivy, jak nastavit tu logiku a jim to dává smysl. A na začátku se mě ptali, jestli ta služba něco stojí. Jo, protože já jsem průkopníkem, zastáncem, ne průkopníkem. Ve firmě už to dělají nějakou dobu a já to dělám, s kolegy to děláme nějakou dobu, učíme to své poradce, tak já jsem zastánce toho, aby tady bylo placené poradenství. Český trh na to není připravený, nejsou na to připravení poradci, kteří tady jsou. A tohle to chci. A oni se mě ptali, jestli to něco stojí, ta služba. A já jsem jim říkal, no stojí to 5 000 plus daň, to poradenství. A
A oni na mě koukali, protože byli zvyklí, že vždycky poradce tak zadarmo. A já říkám, nebojte, uvidíte, když nebudete chtít, tak to nebudete platit a můžeme se rozloučit v pohodě. Mm. A měli jsme zkusku asi půl hodiny, hodinu a paní mě zastaví a říká, pane Pinto, já se omlouvám, ale já už teď jako chápu, proč vy potřebujete zaplatit a chci se ptát, můžu to koupit jako dárek svýmu synovi? Synovi 30 let, jo, tam jsou. A můžu to koupit jako dárek svýmu synovi? A říkám, jo, můžete, koupím mu moje voucher a normálně mu to dejte, já se s ním potkám a ukážu mu, jak přemýšlet. Protože tohle je hrozně důležitý. Já jsem nikdy nepotkal člověka ve 20 letech, jak jsem začínal investovat sám a hledal jsem cesty, tak jsem nepotkal zkušeného poradce, dobrého, který by mi ukázal, jakým směrem jít. Dneska to vnímám jako extrémně důležitý. Mít člověka, potkat se s někým ve 20 letech a ukázat mu, jak já přemýšlím o financích. Já vám to spojím s nějakou konkrétní věcí. Já když dneska za mnou chodí klienti, nejčastěji, když budeme se bavit o té hypotéze, která ano. tady byla, tak chtějí vyřídit hypotéku. Přijdou a říkají, chceme vyřídit hypotéku, tak budeme si na ní spořit a za rok, za dva ji vyřídíme. To znamená, že si ji ve 32 začnete řešit hypotéku a pak si koupíte nějaký byt, pak přijde rodina, spousta závazků, které jsou vlastně v tom životě standardní, běžné. Máte nastavený nějaký životní standard. Za život se vám povede koupit jeden byt, když to dobře nastavíme a dobře mu to vysvětlím, tak v průběhu do 10 let kupujeme další byt. Jo, je to za mě lepší varianta, ne vždycky je to byt, ale je to něco, co bude v budoucnu generovat peníze. Já sám moc nevěřím v to, že se o nás stát postará, že tady bude dostatek peněz s tím, to, co tady máme, jak se zadlužujeme ve státním rozpočtu. Takže nevěřím v to, chci se na to připravit sám. Chci být nezávislý. Když to přijde, bude to příjemný bonus. Tohleto. Takže připravu na to i klienty a snažím se jim ukázat, že je několik cest a je mi jedno, jestli tam nakoupí do portfolia veterány, které budou stárnout a budou růst na hodnotě, anebo to bude byt. Ale bavit se o ničem, ať si nezvyšujeme životní standard, ale dokoupíme něco, co nám bude v budoucnu generovat další peníze. Tohle se snažím vlastně s klienty nastavit a když ho potkám ve 20 letech, tak já jsem potkal nedávno klienta od matky, zase to byla jiná matka, ho poslala, dala mu a řekla, ať si s ním sednu. Jsem se s ním sedl a ona se mě ptala, ona mi říkala, vysvětli mu, jak to, co jste vysvětloval mě, a já chci, aby to zažil o 20 let dřív než já, protože já jsem začala hrozně pozdě. Já už tady můžu šetřit 2-3 tisíce na důchod a je to hrozně málo a je hrozně pozdě. Takže já se s těmi lidmi sednu a ukážu jim, když začneme ve 20. Jo, si vemte, půjdete na vysokou školu. Rodiče vám buď platí inter, když půjdete do Prahy, do jiného města, kde než jste se narodil, tak půjdete na kolej a zajedete tam nejlepší léta. Mm-hmm. Bude to prostě pařba 5 let v kuse, jako masakr. A ta kolej vás bude stát 3-4 tisíce měsíčně, jo, tak to za těch 5 let bude 150 tisíc zhruba. A teď, kdyby rodiče měli naspořené peníze, tak se můžou rozhodnout, že vám koupí byt a vy si budete a budou vám splácet tu hypotéku, nebo vy si to budete splácet sám. A je otázka, jak se k tomu postavíte. Protože když jednou, když půjdete na tu kolej a budete tam bydlet v těch 20 letech, tak do těch 25 tam úplně v klidu přežijete. Ale jak jednou půjdete do vlastního bytu, do vlastního bydlení, tak už se na kolej nikdy nevrátíte. Mm-hmm. Uměle si zvýšíte svůj životní standard. Výsledku vám to moc nepomůže, protože ta pařba je skvělá. A myslím, že to k tomu životu patří. Jo, zažít si intry a koleje a takovýhle ty studentské léta. A vůbec nepoznáte to, že by vám v životě něco chybělo. Ale jak jednou okusíte vlastní bydlení, že jste sám svým pánem, tak už nechcete znovu na kolej, nebudete chtít nikdy. Což znamená, že výsledku, pokud tohle to máte a pronajal byste po tu dobu, oni by měli ty rodiče peníze na začátku a rozhodovali se mezi tím, jestli vás tam nastěhují nebo to dají nájemníkovi ten byt. Jo, koupí vám, dají vám 20% a dají tam nájemníka a vás na kolej, anebo vás tam nastěhujou. Tak vy to nepoznáte v tom životním standardu, ale bude vám nájem, bude se splácet celý ten byt. Jo, z toho nájmu, který tam je. Vy za tohle to utržíte, nebo většina toho nájmu, vy vyděláte minimálně 350 tisíc, možná víc, záleží, jak to bude jako drahý byt a jedno, kde to je ten byt. A vy vlastně tímhletím se naučíte hospodařit s penězi a v těch 32 už kupujete druhý nebo třetí. A ty dva už splácejí ty další. Jinými slovy, jste úplně jinak na tom z hlediska vzdělávání, z hlediska Jasně. finanční gramotnosti a prostě pracujete za sebou mnohem díl a mnohem jako intenzivněji, protože to máte přímo vlastně pod nosem, ty produkty nebo to, co jste udělali, než kdybyste k tomu přišli, řekněme, až když už jste hotoví lidé, třeba po 40. Tak a máte, to už máte životní standard hrozně vysoko nastavený. Jo, a většina klientů to má nastaveno na 80-90% svých příjmů. Svůj životní standard. To tak je. Takže si odkládají 1000 až 5000 korun, nebo někdo i více, záleží, odkud nás kdo poslouchá, ale neodkládají si polovinu svého příjmu. Jo, a já říkám, že studenti, když budou žít z 8000, tak budou úplně v pohodě.
Jo, prostě vyžijou, když jim rodiče zaplatí školu a školní, tak oni prostě z toho vyžijou, nepotřebují nic extra. Ale když budete mít jako 100, tak těch otců utratíte jak nic, protože vám to nestačí na jeden den. Jo, takže tohle to se snažím ukázat a já jim vlastně se jich ptám hodně. Jsem takový průvodce tím životem, ukazuju, seznamuje s tím, co je bude čekat. A pak jim ukážu, co všechno jde za ty stejné peníze pořídit. A oni už se rozhodují, jestli si chtějí koupit to nový auto, anebo jestli si chtějí spořit na něco, co jim v budoucnu bude něco přinášet. A nemyslím teď jako pravidelné nákladné, pravidelné investice fondy fondů. To už doufám, že to taky jako v dost poradenských firmách skončilo a že už to snad jako začne tak trošku odumírat. Jo, neřív to byly kapitálové životní pojištění. Ano. Životní pojištění, teď to jsou fondy fondů, které tady jsou často nabízeny. A já doufám, že tyhle ty vysokonákladové produkty aspoň trošičku vymizí z toho trhu. Honzo, v tuhleto chvíli děkuji moc za rozhovor. Ještě se podíváme na segment, který je pro všechny hosty úplně stejný, a to jsou otázky na tělo. Tady to funguje docela jednoduše. Já vám dám sérii otázek a vy mi odpověste, co možná nejstručněji to jde. To první, co vás napadlo. Pokusím se. První věc. Bral jste někde rodičům peníze z peněženky? Ne, nebral. Jaká kniha vám změnila život? Je to Stephen Covey a je to 7 návyků skutečně efektivních lidí. Čeho se v životě nejvíc bojíte? Bojím se toho, když mi přestane pracovat můj procesor. To znamená, pokud bych se přestal sám sebe ptát, pokud bych přestal zkoumat a vylepšovat věci, tak toho se bojím, že bych začal strádat. Byl byste raději extrémně bohatý nebo hluboce zamilovaný? Já vnímám lásku jako cit, takže pro mě je to bohatství vnitřní. Takže pro mě určitě zamilovaný je to bohatství. Kolika lidem důvěřujete na život a na smrt? Myslím si, že to budou 3-4 lidi. A vedete spokojený život? Extrémně spokojený. Já musím poděkovat mé paní, která se mnou 13 let a vydržela to. A mám partu úplně skvělých kamarádů. A to si nevymýšlím, to tak jako v reálu je. Neznám moc lidí, kteří žijou takovýhle jako spokojený život, takže já jsem extrémně spokojený. A Honzo, ještě řekněte, kdyby se s váma chtěl někdo spojit, ať už by se chtěl promluvit o financích nebo o investicích, o čemkoliv zkrátka, tak jak to může udělat? Tak najde si na stránky Stone and Belter, a nebo napíše do vyhledávače Jan Pinta, a on to vpravo v Google nahoře vyskočí. Ten Google umí úplně všechno. A já tam jsem jako jediná firma, Jan Pinta jsem jedinej. Honzo, díky moc ještě jednou za rozhovor, díky, že jste přišel. Taky děkuju, Petře. Bylo to příjemný.